Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát se podíváme do takového úvodu do makrofotografie pro začátečníky. A já bych chtěl ukázat především, toto video se bude týkat použití reverzně nasazeného objektivu na zrcadlovku. Ale než se do toho pustíme, tak udělám takový krátký shrnutí. Čili makrofotografii hmyzu nebo různých malých předmětů můžeme samozřejmě vytvářet za pomocí malých kompaktů. Problém samozřejmě u těchto malých fotoaparátů je v tom, že oni sice umí zaostřit, jak se uvádí velice populárně v propagačních materiálech od 1 cm, ovšem problém je v tom, že pak musíme být velice blízko toho malého předmětu, čímž dochází k dvou problémům zásadním. První problém je, že si z největší pravděpodobností budeme stínit, pokud budeme mít slunce nebo jakýkoliv zdroj odjednut než přímo z vrchu, pak prostě foťák anebo samotný předmět nám bude vrhat stín. A druhý problém je, že ty fotoaparáty, to zaostření od 1 cm v drtivě většině případů, možná ve 100%, umožňují pouze při nejširším ohnisku toho fotoaparátu, čili tam dochází k velkému soudkovitému zkreslení a ten fotografovaný objekt bude deformovaný. Možnost je samozřejmě zazumovat, vysunout objektiv na co nejdelší ohniskovou vzdálenost, kde už k tomu zkreslení nedochází, avšak v ten okamžik to zvětšení je velmi malé, musíme být třeba půl metru, ne-li ještě dál od toho fotografovaného objektu a už se nemůže nebo nedá se mluvit o makrofotografii. Čili fotografovat s kompaktem makro samozřejmě lze, ale má to svá úskalí. To bylo jenom pro začátek, kompakt stranou. Tak, samostatnou kategorií o sobě asi nejpopulárnější je typicky použití makroobjektivu. V mém případě se jedná o Nikkor 105 mm, pokud mi někde tento výborně, který má stabilizaci, která jen tak mimochodem u té makrofotografie až tak nefunguje, takže není úplně až tak třeba při výběru případného makroobjektivu na to brát ohled. Dá se na tom určitě ušetřit, protože některé objektivy se stabilizací, speciálně od Nikonu či Canonu, nejsou zrovna nejlevnější. Čili tam stabilizace, pokud se budeme bavit o nejkratší možné zaostřovací vzdálenosti, kdy skutečně se můžeme bavit o makru, tedy zvětšení 1:1, tak tam ta stabilizace prostě ne, že by úplně nefungovala, ale její přínos je zanedbatelný. Určitý přínos má, pokud nebudeme fotografovat na tu nejkratší zaostřitelnou vzdálenost, ale třeba na půl metru, na metr, při fotografování například vážek, jako jsou motýlice a podobně, kde nefotíme skutečně v tom poměru 1:1, ale nevím, jestli to je třeba 3:1, 4:1, respektive obrácený poměr, pardon, 1:4 a podobně. Kdyby to bylo 5:1, tak tenhle ten okamžik zabíráme detail očí, což si následně ukážem, o tom vlastně tohleto video má být, takže já trošku odbočuju. Možná se divíte, proč držím v ruce papír a nevkládám do videa digitální fotky. Je to z toho důvodu, že nemám program na editaci videa a pak je to taky z toho důvodu, že je škoda, když fotografie netiskneme, takže je fajn prostě mít pak tu fotku takhle hmatatelně v ruce, než být odkázaný pouze na prohlížení na nějakém zobrazovači. Takže první varianta, makroobjektiv, dej se s ním fotografovat ještě takovéto záležitosti, opět pouze fotografie za použití makroobjektivu, plus makropředsádky se 4 dioptriemi. Makropředsádky jsou obyčejné filtry, které se šroubují do předního závitu makroobjektivu. Pomůžou nám ještě v tom zvětšení. Prodávají se v různých velikostech, od asi 1, 2, 3 dioptrií až asi po 10. Tam už bych asi se hodně bál té obrazové kvality, co se týče kresby a chromatické aberace. Další ukázka použití pouhého makroobjektivu, eventuálně s makropředsádkou, případně dnešní foťáky
s 20 megapixelama nám umožňují eventuálně ještě udělat nějaký výřez, takže tam bych se taky nebál. Opět nejedná se o nějaký detaily, pouze tadyhle tykadel a podobně, takže na takovéhle věci stačí obyčejný makroobjektiv, stejně tak na takovýto detail motýlice, kdy opět byl použit pouze makroobjektiv a makropřecátka se 4 dioptriemi plus výřez, takže tato fotografie byla pořízená Nikonem D56 megapixelový snímač, výsledná fotka má tuším 3 megapixely, jestli si to dobře pamatuju, a je vlastně na takovouto velikost tisku to stačí, neskoumám to pod lupou, takže ta kresba je dostatečně kvalitní. Není potřeba tedy přistupovat k nějakým dramatickým řešením extrémním, ke kterým se momentálně dostanu. Čili jakým způsobem ještě jsem chtěl ukázat, připravil jsem si tady mezikroužky, které nám umožňují oddálit objektiv od těla fotoaparátu, čili obecně řečeno, čím dál se takhle počím do ruky, čím dál je objektiv od fotoaparátu, tím nám umožňuje zaostřit na kratší vzdálenost. Když bych to použil v tomhletom případě, že bych ten objektiv jenom přidržoval, tak je to samozřejmě možnost, ale tudy má vlastně mi bude procházet parazitní světlo, budou se mi tvořit odlesky, ten obraz bude zamlžený, nekontrastní a tak dál. Čili z tohoto důvodu vlastně ukážu, se používají takovéto mezikroužky typicky, jsou to takováhle sada tří mezikroužku. Já určitě doporučuji, pokud používáte nebo byste to používali na nějaký objektiv, který má půl kila a víc, tady nevím kolik to má, asi 800 gramů, tak určitě doporučuji verzi kovovou, protože se prodávají mezikroužky, které jsou plastové. A já s tím mám velice špatnou zkušenost, pak se to tam takhle jako bimbá na tom foťáku, když se s tím pohybujete, a rozhodně to nebudí důvěru. Takže mezikroužky se jednoduše nasadějí na objektiv a tělo fotoaparátu, pak z toho máte takovýhle, no, nebudeme se k tomu více vyjadřovat, co z toho máme. Každopádně je to hodně velký, tak aby to trošku zaostřilo. Většině se s tím prát tady budu. Čili pokud jsou plastový, tak tam je velká vůle v těchto částech. Není samozřejmě nutný používat hned všechny tři, můžete použít jenom jeden, to zvětšení pak nebude tak velký. Objektiv si pak nastavíte na co nejkratší zaostřitelnou vzdálenost a dá se s tím taky pracovat. Takovýhle kovový mezikroužky stojí asi 2000 korun, 2,5. Je to dobrá investice, když to srovnáme tady oproti makroobjektivu, který samotný stojí v řádu 10 000 a více, tak pořád je to dobrý řešení, pokud už nějaký objektiv máme, můžeme si pomoct těmi mezikroužky. Výhodou je, že ty mezikroužky nemají žádný optický člen, tudíž oni nám sami o sobě nezhoršují optickou stránku výsadního obrazu, na rozdíl od makropředsádek, které se šroubují dopředu. Je to sklo, má nějaké optické vlastnosti, takže trošku klesá ostrost a samozřejmě přibývá chromatická aberace. Takže i mezi kroužky lze použít k určitému dodatečnému zvětšení. Když to použijete na makroobjektivu, dostanete se k nějakému zvětšení, plácnu teďka 2:1 cca, což je pořád jako super, než pak dělat nějaký výřezy, eventuálně si to můžete zvětšit pomocí mezikroužků plus ještě dodělat výřez, takže pak se dostáváme ku skutečně slušným zvětšením těch objektů na fotografii. Ale konečně se dostáváme k jádru věci, čili já si tadyhle to zase takhle odendám. Tak zase pak se někde pohybujeme venku, když se s tím takhle budete hrát v létě, úžasně má tendenci do toho nalítávat prach, osobní zkušenost, takže další video může být čištění snímačů v digitálních zrcadlovkách. Určitě nedoporučuju balónek, jak se všude doporučuje, a v tom videu bych vám mohl pak ukázat proč. Možná to ale spousta z vás už na to přišla, když se podívali potom následně do zaprášeného hledáčku. Tak, čili tady máme makroobjektiv, ten už potřebovat nebudeme, dáme si ho stranou. A jdeme na věc.
Čili obráceně nasazený objektiv. Vlastně je to taková fintička, kdy my využijeme ten objektiv tak, že ho nenasadíme klasicky na ten fotoaparát bajonet na bajonet. Počkám, až to zaostří, jestli někdy. Ticho. Nedýchat, nezaostří. Tak já to dám takhle dál. Čili nebudu objektiv nasazovat klasicky na fotoaparát, ale potřebuji jej nasadit nebo připevnit obráceně. K tomu slouží reverzní filtry, nebo redukce, ne filtry, ale redukce, kde na jedné straně je závit pro bajonet bajonetu fotoaparátu a na druhé straně je průměr filtru konkrétního objektivu. Nedokážu přesně říct, který objektiv vám bude zvětšovat nejvíc, protože tady mám teďka v ruce Tamron 17-50 mm a když vlastně si to nastavím na těch 50 mm, tak v porovnání s pevným objektivem Canon 50 mm, levný objektiv portrétovej, skoro každý Canon nějak ho má, když začíná, tak vlastně to zvětšení, který nabízí tento Tamron, oproti tomu obráceně nasazenému Canonu 50, je podstatně větší. Já vám nedokážu říct proč, nejsem žádný fyzik ani odborník na optiku, takže jestli to je dáno tím, že tenhle ten objektiv má daleko větší přední člen nebo něčem jiným, já skutečně nevím, ale to zvětšení obráceně nasazeným Canonem 50 je podstatně menší než u tohoto objektivu, když je vytočený na 50 mm. Proč? Nevím. Čili dát vám konkrétní doporučení, jaký objektiv nasadit reverzně nedokážu. Můžete využít tento Tamron. Zase v bazaru se dá sehnat od nějakých, nevím, 5000 korun. Lepší je asi, když to bude verze pro Nikon, Pentax nebo Sony. A to z toho důvodu, že vlastně, čím se dostávám k dalšímu problému takovému nebo jednomu z problémů použití reverzních objektivů, ach jo, ono to prostě nezaostří, je, že ten objektiv, pokud to není Canon, který má clonu objektivu řešenou elektronicky v objektivu, tak je tady ta clonová páčka, jsme to viděli, čili pokud bych to nechal, tak to jenom to nasadil obráceně, objektiv mám zacloněný na nějakých F22 nebo kolik, já nevím přesně. A za prvý v hledáčku vůbec nic neuvidíte, za druhý budete mít mizernou kresbu, protože tam dojde k difrakci, zhoršení kresby a tak dál. Pokud bych si tu clonu zaaretoval zase na maximum, fotografujeme na takzvaně plnou díru a opět minimální hloubka ostrosti, ani ne v milimetrech, při tom obrovském zvětšení potom, čili to budou desetiny milimetrů, skutečně tomu tak je. A samozřejmě ta kresba nebude vyhovující, takže pak u takového objektivu je třeba najít si optimální polohu pro aretaci tohoto vodítka clony. A můj odhad pro práci zrovna tadyhle s tím objektivem je šířka jedné sirky. Takže já si to tam takhle zašoupnu. A v tenhle ten okamžik tímto způsobem fotografuju, kdy tam mám prostě zasunutou sirku a ten objektiv, těžko říct, nakolik je zacloněný, F8, bajoko, nedokážu přesně odhadnout, je to jenom prostě můj subjektivní tip. V exifu se vám to samozřejmě neukáže, nakolik jste zaclonili, protože ten objektiv potom nemá žádný přenos informací. A čím se dostávám další věci, je třeba mít fotoaparát, který buď to dokáže měřit expozici automaticky i bez objektivu, nebo byste museli fotografovat na plně manuální režim. A tu expozici si samozřejmě nastavit sami. Ne, že by to nešlo. Není to zase tak těžký, dá se s tím naučit pracovat. Čili já pracuji tímhletím způsobem. No a další věc je, jak teda připevnit ten objektiv k tělu fotoaparátu. Jak jsem říkal, prodávají se takový reverzní, jak to nazvat, redukce, kdy na jedné straně je závit pro, musím sem dát ruce, aby to zaostřilo, pro bajonet fotoaparátu, to je tato část, a pak je další část, kde mám závit na průměr filtru konkrétně vybraného objektivu, který chci nasazovat. To, co držím v ruce, pravděpodobně nekoupíte, je to takový můj unikát, kdy vlastně tato část, jo, teď je to dobře vidět, tato část je obyčejná krytka těla fotoaparátu, kterou má každý, protože se to standardně dodává k fotoaparátu, a já jsem se vlastně pouze do ní vyvrtal díru.
do těchto míst. Tak, vrátím to tam zpátky, nebo taky ne. To druhý je vykuchaný UV filtr, levnej. Zase doufám, že to zaostří, to nevidět. Ach jo, no to se nedá nic dělat, bude to trošku mimo hloubku ostrosti. Mezi to jsem si vytvořil takovýhle plastový nesmysl. Slepil jsem to, do toho jsem si připevnil už tadyhle tu násadu, která mi bude držet difuzér, neboť bez ní se neobejdeme, jak si v zápětí ukážeme a řekneme. No a celý vlastně bylo potřeba to ještě nastříkat matnou černou, protože když byť samo o sobě to bylo černý, tak to byla lesklá černá a na těch fotografiích vznikaly nežádoucí odlesky, strádal kontrast a tak dál. Dlouho jsem jako tápal, čím to může být. Nakonec mě teda trklo, že by to chtělo asi zamezit veškerým odleskům možným. Proto vlastně ty mezikroužky, když se podíváme dovnitř, tak oni ty mezikroužky, teď to nebude vidět, ale v těchto částech mají ty mezikroužky takový semiš, nebo jak to nazvat, aby nedocházelo k případným odleskům světla, než dorazí z objektivu na snímač. Čili já v tenhle ten okamžik to používám tak, že tadyhle si odšroubuju. To je čistě jenom z praktických důvodů, aby se mi to líp přenášelo v batohu. Takže takhle mám udělaný jednoduchý držák difuzéru, včetně reverzního kroužku. Vy když si pak koupíte pouze ten reverzní kroužek, tak samozřejmě nic takového tam nemáte a budete muset řešit nasvícení nějakým jiným způsobem. Čili já si teďka čapnu ten objektiv a jednoduchým způsobem takhle našroubuju, pokud mi to neupadne z ruky. Tak, není to nějak nacvaklý na tom fotoaparátu. Čili nemůžu s tím prostě nějak extra mávat, aby mi to tady takhle se nepovolilo a neupadlo, ale pracovat se s tím úplně v pohodě dá. Hrozně důležitý je ten difuzér, protože když byste při té malé hloubce ostrosti, která tam vzniká v permanentně zaclněném objektivu, měli fotografovat na ISO 200 a s časama 1/200, 300, tak to prostě nejde. Takový světlo mít pravděpodobně nebudete, leda, že byste fotili na ostrém sluníčku a pak zase stejně ta fotka bude zkažená tím nehezkým ostrým světlem. Takže ten využití nějakého difuzéru je prakticky nutností, stejně tak externího nasvícení. Fotografoval jsem makro i s interním bleskem, když mi došly baterie takhle v externím, takže i tenhle ten vlastně prťavoučký záblesk bohatě stačil, samozřejmě při nějaký citlivosti ISO 800, tak stačilo by mi to odsaď vlastně nasvítilo ten objekt, který je pod tím objektivem. Samozřejmě ideální je použití externího blesku. Takže ta sestava vypadá pak nějak takto, já to dám záměrně takhle z profilu, kdy tady je fotografovaný objekt, který je velice blízko tomu bajonetu nebo tomu začátku toho objektivu. Není to tak, že malinký předmět si zvětšíte z této vzdálenosti. Je to skutečně v řádu pár centimetrů, od nějakých 5 centimetrů míň. Zase v závislosti na velikosti snímače vaší zrcadlovky. Čili z blesku se mi odráží světlo tadyhle do té destičky, následně pak do difuzéru a na samotný objekt. Ideální by bylo, kdybych měl jeden vytvořený nějaký softbox, který míří rovnou dolů, aby mi to světlo neutíkalo ani po stranách. Já jsem línej něco takového si vyrobit, čili využívám těch věcí, které prostě zrovna už vyrobený mám pro nějaký účely, protože tohle to se hodí i jinám samozřejmě. Čili mě to takhle funguje, ideální to samozřejmě není, je to jenom jeden z možných případů. No a obrovská výhoda tohoto objektivu, tohoto Tamronu je, že je zoomovací, což neříkám žádnou novinku, ale tím vlastně, že měním ohniskovou vzdálenost toho objektivu, tak se mi mění i poměr zvětšení, čili když budu na nějakých 50 mm,
Tak já je to říkám teďka jenom přibližně, zase je to v závislosti na velikosti vašeho snímače, protože čím menší snímač, tím větší zvětšení na fotce. Takže pokud máte nějaký model, který má APS-C snímač, tak je to 1,5x větší zvětšení oproti plnoformátové zrcadlovce. To znamená, pokud já tady na 50 mm mám zvětšení, řekněme v uvozovkách pouze 2:1, tak tím vlastně odzoomováním až na těch 17 mm původních se dostávám klidně na zvětšení až 5:1 na plnoformátový zrcadlovce, 4:1 cca. Pokud používáte snímač menší, Canon má dokonce crop factor 1,6, tak si 5:1 vynásobte crop factorem 1,6 a dostanete se až na takové skutečně zvětšení, což je větší zvětšení, než nabízí, skoro by se dalo říct, legendární makroobjektiv Canon MPE65, který má zvětšení 5:1, tak vlastně s tímhletím obráceným Tamronem nastaveným na 17 mm se dostanete na nějaké zvětšení 7:1, 8:1, což jako je trošku šílený až, ale dá se s tím pracovat. Problém samozřejmě je, že čím větší zvětšení, tak konkrétně tady u toho objektivu dochází ke ztrátě kresby, nejlíp kreslí u toho makra na těch 50 až 35 mm, když dojdu až na těch 17 mm, už to je měkčí a není to úplně top, nicméně i z toho lze pořídit velice uspokojivé výsledky, takže si zase tady šáhnu pro takovýto výsledek, čili tento výsledek, já to dám co nejblíž, jestli to teda dokáže zaostřit, aby bylo vidět, že ta kresba je dostatečná na takovouto velikost printu, tisku, pardon, nevím kolik to je teď, asi 13x18, by oko. Takže toto je fotografovaný na 17 mm přesně touto sestavou, akorát fotoaparát byl jiný. Tam byl právě ten menší snímač 1,5x, teď nevím, jestli to bylo z D90 nebo z D7000, už nevím přesně, Nikonu. A to zvětšení je tam pak excelentní. Když bych ještě pak využil nějaký výřez, tak skutečně se dostáváte na detail jenom těch samotných čelistí lesního mravence, když tohle možná ani nebyl lesní, to byl nějaký obyčejný. Ten lesní by měl ještě větší detail, protože ty lesní mravenci jsou větší samozřejmě. Takže úplně fantastický zvětšení a nechci říkat, že to je zadarmo, protože samozřejmě ten objektiv něco stojí, pokud byste si ho měli kupovat jenom kvůli tomu makru. Výhoda je, že ten objektiv, nějaký takovýhle objektiv, i setovej se dá samozřejmě použít klasicky 18 až 55, tak se dá na takováhle zvětšení použít. A vlastně nestojí vás to nic, akorát eventuálně nějakou výrobu, nějakého difuzéru, nebo samozřejmě musíte koupit ten reverzní kroužek nějaký, ale jsou to banální náklady. Takže pak zase máme další ukázku, tady to už je formát A4, teda opět maximální zvětšení, Tamron 1750 reverzně nasazený a dostáváme se na takovýhle detaily, a mravenec si hlídá svoje ovečky, že jo, pšice. Další ukázka použití tady toho, tady té sestavy, detaily červených mravenců, tady jejich zadnice. A tady vlastně se dostávám i krásný ukázce toho, jak to vypadá, když použijete nějaký difuzér. Takže tady máte vlastně krásně, dalo by se říct, měkký odlesky na těch lesklých částích toho hmyzu. V momentě, kdybych tohleto fotografoval bez difuzéru, tak jednak budou všude ostrý tvrdý stíny a pak tadyhle vzniknou malý tvrdý vlastně fleky přepálený, přeexponovaný a nebude to vypadat vůbec pěkně. Samozřejmě pak i ty barvy vypadají jinak na té fotce z toho tvrdýho světla, než když to světlo je změkčený. Takhle nějak by to zhruba mohlo vypadat, když byste fotografovali bez blesku pod zataženou oblohou. Ještě by to bylo možná trošku měkčí. Dochází mi baterie, takže budu už jenom stručnej. Pak tady máme další detail křižáka. Můžete si udělat detail očí. Skákavka, předpokládám, že to je samička, zase detail tadyhle čelistí. A tadyhle to vlastně je poslední fotka, co vám ukážu, a to už je fotografovaná zase klasickým makroobjektivem s makropředsádkou. To už není takový detail, jako samozřejmě na čelisti samotný pouze, takže na to stačí bohatě makroobjektiv s nějakou předsádkou. Čili to je velice stručně, tadyhle ještě pak, když fotografuju makroobjektivem, tak používám takovýhle difuzér, který normálně v ruce držím a má za následek přesně takovýhle
přesně takovýhle světlo na té fotografii potom, čili odlesky veškerý jsou měkký, to světlo je přirozený, krásně živý barvy, super, super kontrast. Čili pokud byste měli nějaký dotazy, můžete napsat pod video a další video, vlastně já to rozdělím na dva díly, další video by mohlo být potom z praxe, jak se vůbec s takovouhle sestavou fotografuje, co si jak nastavit, jaký expoziční hodnoty, jak si to nastavit, když fotoaparát neměří expozici automaticky. To se pak samozřejmě týká i toho samotného blesku. Takže děkuji za pozornost a makru zdar.